Zeit gekämpft. Und zwei dieser Piloten haben dann noch einmal im nächsten Turm dabei zu sein, wo dann die besten 12 aus dieser Serie um die Europaposten kämpfen werden. In der letzten Runde sein Weitergeschluss zu haben. Ja, das ist natürlich blöd jetzt, ne? Also in 10 Minuten geht es weiter, dann ist er klar. Du haust deine Knie hier die Macht. Das ist natürlich jammer schade. Aber wie gesagt, wir haben ja noch einen zweiten Konkurrenz. Aber klatschen. Jetzt sind ja auch Position Nummer 9. Also wir haben mit der zweiten letzten Rang. Das ist klar. Siamo arrivati direttamente nella Q2, poi Bradley Smith e Sparrow, Scott Redding, Danilo Petrucci 14esimo in questa sessione davanti a Migliore della Priglia, quella di Stefan Bravo che ha 15esimo davanti a Dalvaro Bautista, poi Ducati di Lava di Damian Niners 20esimo, in mezzo Tito Labatta con la Honda del team Estrella e Galizia, VDS e Lorin Barza con la Ducati ha vinto con first time on these races number 4 organized 156 of the 2005 a little strange about crash he does close the session stopped along the track and Scott Redding on the contrary is 13th, 156, 518, Bradley Smith, 11th, 155, 57, compared with Paul Espargaro, Horatio crashed during this session, now ready for the qualifying run of the MotoGP. Gadamy tak, że chyba... Ano, máme tady MotoGP, máme tady jenom krátkou pauzu, jenom 5 minut. V této fázi víkendu mezi čtvrtým tréninkem a kvalifikacemi jsou jenom 10minutové pauzy. Vidíte, jestli jak jsou v boxech a v garážích a gestikují a řeší, jak zase posunout svůj výkon těch rozhodujících kvalifikací. Za malou chvíli, za 4 minuty a 20 vteřin se nám rozjede kvalifikace číslo 1. Bude to supersprint na pouhých 15 minut. Pak bude další krátká, jenom 10minutová pauza. No a přijde ta rozhodující kvalita číslo 2. Rovněž na 15 minut. No a pak už bude ta pauza klasická hodinová, protože bude následovat kvalifikace Moto2. Ta nám začne 15. No a v 16:30 zmiňovaný závod Red Bull Rookie MotoGP Cupu s naším Filipem Salačem. Když tak se díváme tady s kolegy na časomíru, tam magie 2000 nová spojená s Brnem, už 20 let nám na monitoru zůstala. To je opravdu, to jsou věci, které nazval jsem to magii a doufám, že moc nepřehání, protože v Brně ta hračí se hraje velice často
minuty a něco. No a Hans Baltisberger se také dostal do pera bělého spisovatele československého Bohumila Hrabala, který napsal krásnou povídku Smrt pana Baltisbergera v knize Pelička na dně. No a já vám dovolím úryvek z té knihy přečtu a těch lidů bude víc a dostaneme se s tím hlavně během výtěžšího programu mezi formaty. Takže ukázka Bohumila Hrabala, povídka Smrt pana Baltisbergera. Pak rozhlas, paragrafní zásil. Takže je za Františkem Šťastným o celou minutu pozadu. Ale František pak stejně jel, jako by oba dva měl na krku. Rozpálil to na rovinkách a 190 km